Takže čaute lidi, my vás vítáme u slíbeného videa. Tady je pan Jan. Vanyard. Ano, přesně. A tady je. A vy nechcete zabít. Tak a sice jsme neměli sice 2 zhlédnutí tam, ale už jsme to nemohli vydržet. A uděláme teda, ježiš, jak se to jmenuje? Krvavá Mary Challenge. Takže napřed to bude držet tady pan Vanyardek. A já si tady teda budu počít. No tak dá, Vyslově tady ty 3. Takže krvavá Mary. Hovno. Počkej ještě jednou, krvavá Mary, že? Tak 3krát. Teď bys to tak. Prosím si, pane. Tak, teď vy. Krvavá Mary. Dobře. Jsem točila. Tady máme průvanek svíňa. No, jak vidíte, tak se nic vůbec neděje. Nic se neděje. Co my máme průvan a to je mizerná klinka úplně. Umrzává. Jo, to je to vypadá každý, jo. Takže asi to ukončíme. Jo, asi jo. Je to zvracen prostě. Je to trapné až skoro. No, dobré. Ty vole! Fuj. Děláš si prdel? Hej, však si říkal, že s náma nebudeš točit. No dobře, tak my se s váma loučíme a čau ty.